A my jsme teď ve spojení s vlastníkem společnosti RegioJet Radimem Jančurou. Dobré ráno. Dobrý den. Pane Jančuro, máte už nějaké informace o tom, jak k nehodě mohlo dojít? Ne, to je otázka pro drážní inspekci. Já věřím, že to brzy uzavře. Já předpokládám, že to prostě byla lidská chyba jednoho nebo druhého strojvůdce, byť před několika dny vlastně to byl nový a zprovozněný úsek, ale předpokládám, že to byla chyba strojvůdce. A co je samozřejmě jako utěšující je, že od nového roku vlastně už se povinně bude jezdit v České republice na ETCS. Česká republika je v tomhle tom premiantem v Evropě. A podle vyjádření tady kolegů ze správy železnic by ETCS takovýhle strážce úplně zabránil, což je trochu potěšující, tak pro mě obrovskou osobní událost. Neboť 25 roku si nevypínám mobil a jak jdu spát, tak vždycky trnu, aby se všichni cestující dojeli včas. A prostě se to stalo. Vy jste už uvedli, že jste připraveni odškodnit cestující. Jakou formou? A prosím, řekněte také, máte nějakou linku, kam se na vás mohou lidé obrátit? Ano, už v těchto chvílích se na internetu se vyšují informace pro všechny cestující, kde budou postupně aktualizovány. A základní princip je, že všichni, co se cítí poškození, a to samozřejmě, myslím, především příbuzné zemřelých, kterým chtěl tímto způsobem projít, tak i těm nemocným, aby se uzdravili, tak všichni vlastně, ať už týká odškodného, nebo ztráty mzdy, nebo ztráty zavazadel, zpoždění na přípojích a podobně, tak budeme odškodňovat. Princip vlastně funguje tak, že se pro ty nejvíc postižené, to znamená pro pozůstalé, se jim nabídne prostě odškodnění, v případě, že to neakceptují, tak vlastně o tom rozhodne soud. Tak to vlastně v těchto událostech chodí, byť je to pro nás první železniční štěstí. Já mám ještě poslední otázku. Podílíte se v současné době i na odklízení vlaků? No, teď je dobrá zpráva. Teďka právě kolem mě přejíždí náš vlak. Je to vlastně ten náhradní vlak, který poveze ty cestující do Košic domů. Takže trať je v tuto chvíli zprovozněna. A ano, já jsem tady vlastně od první chvíle a vlastně my s kolegama jsme tady přenášeli catering právě z toho nehodového vlaku do toho náhradního vlaku, protože cesta do Košic je dlouhá. Někteří dokonce cestují až do Čupu, tak aby měli co jíst a pít. Já vám moc krát děkuju, že jste si našel pro nás čas. Naschledanou. Děkuji.